A možná ještě znovu jenom na takové si uvědomění, k čemu je ten marketing, nebo jak je tam rozdíl v těchto dvou principech. Jestli my chceme, vytvoříme nějaký produkt, vyrobíme nějaký produkt a ten se snažíme dostat mezi zákazníky. Kde to je to, co tady tu diskuzi začal Štěpánka, že v podstatě my děláme nějaké produkty, nemůžeme ani vědět, nebo ani to nejde pochopit potřeby těch zákazníků a ty produkty potřebujeme dostat mezi zákazníky. Je to jednostranný proces, kdy se pak ten marketing nám tady slouží, je to taková hlásná trouba, jak to mezi ně dostat. Ale určitě asi jsou nějaké biznisy nebo jsou prostředí, kde to takhle je. Jo? A na druhou stranu dneska se jeví, že určitě více těch prostředí i v těch hypermarketech, kde se je potřeba pochopit potřeby těch zákazníků. Nejdřív, aby jsme věděli, co ti zákazníci vlastně chtějí a pak dokázali naplnit tu jejich potřebu. Jo, takže ta komunikace je tam oboustranná a proto je tam i ta tlustší šipka o toho, že důležitější je vědět, jako co ty zákazníci skutečně potřebují, co chtějí, co vyžadují, jaká je ta jejich potřeba. Proto jsme se snažili tak schematicky, tady je ta továrnička, ta fabrička nějaká menší, aby jsme věděli, aby jsme nebylo tam zainvestováno tolik do toho, aby jsme nebyli svázaní, neměli tolik svázané ruce. Protože když pak člověk zjistí, že ti zákazníci chtějí něco jiného a já mám svázané ruce, tak spíš se budu snažit tam protlačit to, co chci já. Mm-hmm. No tak na takové možná znázornění ještě, jak jsme tady probírali jednotlivé ty koncepce a jestli cílem toho marketingu je pochopení potřeb zákazníků, anebo cílem je natlačit ten produkt mezi zákazníky.